Technologie takzvaného hydroosevu byla známá již v 50. letech, protože je to jeden z nejjednodušších způsobů, jak zatravnit prázdná místa hustým a bohatým trávníkem. O 60 let později se tato technika posunula o světelné roky dopředu. Znáte jen starou a náročnou metodu? Rádi byste měli nádhernou travnatou zahradu, avšak namísto toho jsou od ustavičného chození vidět pouze prázdná hnědá místa, sešlapaný trávník a na konci zahrady svítí holá místa. Hotová noční můra. Zasejete travní osivo, zaléváte, čekáte, přesto roste ve vaší zahradě pouze plevel? Není divu. Déšť vyplavuje semena, vítr je odfoukne a ten zbytek se zobnou ptáci. Příští léto se může tato noční můra znovu vrátit. Kéž by bylo po ruce profi zařízení na hydroosev a vše šlo jako po másle. No prosím, udělejte si pohodlí a dobře poslouchejte, tady je řešení. Představujeme senzační Hydromousse. S jeho pomocí budete zatravňovat jako profesionálové a výsledkem může být krásně zelená čerstvá tráva plná života. To vše za rekordně krátkou dobu. Pomocí důvtipného řešení Hydromousse Spray and Stay naroste bohatý trávník přesně tam, kam semena zasajete. Umožněte trávě růst ve vaší zahradě a to zcela jednoduše. Pokud dokážete zalévat svou zahradu, tak si poradíte i s Hydromousse. Uvidíte, vaši zahradu budou všichni obdivovat. Je to úplně jednoduché jako malá násobilka. Za prvé, napojte na jakékoliv zavlažovací zařízení. Za druhé, nastavte Hydromousse. Za třetí, nasměrujte prout na místo, kde chcete mít krásný trávník a to je všechno. Šikovný Hydromousse promíchá obsah zcela sám a rovnoměrně dávkuje travní osivo. Z travního osiva bleskově vyroste travní koberec, rychle a profesionálně. Hydromousse vám přesně ukáže, co musíte udělat, abyste měli čerstvý a hustý zelený trávník. A cenné travní osivo nepřijde na zmar, protože tráva vyroste přesně tam, kam jste ji zaseli. Tak to může být i ve vaší zahradě nádherný trávník za rekordně krátký čas. Vynikající Hydromousse formule ohleduplná k životnímu prostředí půdu zlehčí, voda a minerální látky ihned vsáknou a travní osivo zůstává v půdě. Konečně může ve vaší zahradě narůst tak krásná tráva, o jaké jste vždy snili. Položili jsme na zem hadřík z bavlny a nastříkali jsme na něj Hydromousse. Travní osivo zůstalo přesně tam, kam jsme ho nastříkali. To je důkazem toho, že travní semena neodplaví déšť ani neodfoukne vítr. Pokud byste na svém trávníku chtěli odstranit prázdná místa nebo jednoduše chcete zatravňovat, zvolte si Hydromousse. A teď následuje jedna ohromující ukázka. Na tento dřevěný rám jsme připevnili jutové plátno, které jsme postříkali Hydromoussem. Travní semena se ihned přisála, plátno absorbovalo živiny a projevilo se jako půda. Každé jedno semeno trávy zůstává na plátně. Tráva začne úžasně růst, dokonce i na vertikálních plochách. Neuvěřitelné! S pomocí Hydromousse roste tráva za každého počasí. Ve velkých vedrech, ale i v chladnějším počasí. Hydromousse může udělat opravdu dobrou službu. Jen se projděte po svém trávníku od jednoho vyšlapaného místa k druhému, nasměrujte tam prout a proměňte tak ošklivé hnědé skvrny na pohádkově travnaté plochy. Vyšlapané chodníky a prázdná místa v trávnících pro vás díky Hydromousse již nebudou problémem. Stačí zalévat a za krátký čas se objeví nová tráva, která vytvoří krásný jednotný travní koberec. Samozřejmě můžete zatravnit i větší plochy. Nemusíte více přemýšlet, které travní osivo letos vyzkoušíte. V balíku Hydromousse najdete travní osivo prvotřídní německé kvality, které se krásně promíchá se starým trávníkem a skvěle ho doplní. Speciální směs živin může být účinná dokonce i na stinných místech. Stačí je jen postříkat a nová zelená tráva začne okamžitě růst. I na stinných místech. Zásobník Hydromousse naznačuje, jaké množství výživných látek je třeba k zatravnění. S jeho pomocí použijete vždy jen množství podle svých požadavků. Hydromousse byl vyvinut na základě dlouholetých zkušeností z oblasti zemědělství tak, aby díky svému správnému složení vyvolal optimální účinek. Vynikající Hydromousse formule ohleduplná k životnímu prostředí půdu zlehčí, voda a minerální látky ihned vsáknou a travní osivo zůstane v půdě. Konečně můžete mít ve vaší zahradě tak krásný trávník, o jakém jste vždy snili. Díky Hydromousse zatravníte plochu v rekordním čase a s minimálními náklady. Pomocí důvtipného řešení Hydromousse Spray and Stay se travní semena vsáknou do půdy a vytvoří tak hustý trávník. S jeho použitím suchá a prázdná místa za krátkou dobu zcela zmizí. Vymřelé a udusané ostrůvky opět ožijí a růst trávy může ihned začít. Byla to dosud beznadějná snaha, aby tráva narostla i ve stínu? Pro Hydromousse je to hračka. I zatravňování větších ploch může být tak jednoduché jako zavlažování. Jednodušší to ani nemůže být. Napojte na jakékoliv zavlažovací zařízení, nastavte Hydromousse, nasměrujte prout na místo, kde chcete mít krásný trávník a to je všechno. Šikovný Hydromousse sám obsah promíchá a rovnoměrně dávkuje travní osivo. Z travního osiva vyroste travní koberec rychle a profesionálně.
Proč byste utráceli peníze za půdu, travní osivo, hnojivo a půdní přídavky a stále používali obvyklé vyčerpávající metody jako dosud? Vždyť si můžete zvolit i snadnou cestu, jako kdybyste drželi v rukou skutečné zařízení na hydroosev. To je prosím Hydromoose.